Velmi bych potřebovala mluvit s panem Linhartem. Já bych velmi potřebovala, aby mi zase bylo 25. Ale prostě některé věci nejsou možné. Vím, že toho má hodně, ale bude mi stačit jenom chvilička. A jaký záležitosti se to týká? Chci se mu omluvit. Bohužel, tak to máte smůlu. Omluvy pan Linhart přijímá pouze ve středu odpoledne. Nevím, co jsem vám udělala a co vám dává právo se mnou takhle mluvit, ale... Dobrý den. Diano, co vy tady? Johne, tak ráda vás zase vidím. Dobrý den. Dobrý den. Měl byste na mě chviličku? Prosím. Podle toho, co nabízíte. Víte, přemýšlela jsem o tom, jak hezky jste se ke mně choval. A jak vám byla zbytečně nepřátelská, tak jsem se vám za to chtěla omluvit. Dobře. Omluva se přijímá. Děkuji. Tento pořad sledujte na iPrima.cz, přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.